Hrad Helvštín chystá nabitý program pro návštěvníky. Chybět nebude ani hudební doprovod. Poslední dubnový víkend nabídne například výstavu Pavla Tasovského V klidu v pohybu, sérii nočních prohlídek z oblíbeného cyklu Palác žije, který se tentokrát zaměří na Čichové Věmy. Atmosféru dokreslí Václav Lebeda alias Voxel. V rámci akce ze zámku na hrad na přehlídku dorazí historické automobily.